Díky výhře v Xbox fotbalové lize mají děti možnost strávit den u nás v Liberci. My jsme jim tady ukázali naše zázemí, to, jak trénujeme, mohli si s náma zatrénovat a věřím, že to pro kluky bude motivace do jejich dalších fotbalových krůčků. Dneska to bylo super, protože jsme vlastně viděli ten stadion na Slovanu, viděli jsme vlastně pana Šilahvýho a Honzu Nezmara, což bylo úplně super, viděli jsme jejich šatny a všechno. Možnost si vyzkoušet trénink s prvoligovým kondičním trenérem, mají možnost vlastně i si projít celý areál, myslím, že tady to je snad nejlepší odměna, co můžou dosáhnout. Jsme rádi, že jsme se mohli seznámit tady s klukama nadějnýma, který třeba jednou budou taky hrát tady třeba na tom stadionu ligu. Určitě ten sen jejich asi všech je takovej, takže viděli jsme, že měli velkou radost, že tady viděli kluky, který už toho dosáhli. Je tam spoustu kluků talentovaných, když jsme proti ním hráli, tak se tam určitě mezi těma našema nestratili. Věřím, že to bude pro ně taková motivace, aby pracovali na sobě a dotáhli to někam.